V momentě, kdy jsem nastupoval, tak svaz, abych tak řekl, byl trošku v takové hibernační fázi. Témata, která se zde objevovaly, se řešily vlastně až ex post, takže ta prvotní myšlenka byla, jak si vrátit se zpět k tomu počátku a začít ty témata, které jsou pro vlastníky půdy a celý svaz důležitý, tak je začít řešit trošičku s předstihem. To znamená sledovat, co se děje, být aktivní v momentě, kdy se objevují některé důležité otázky pro vlastníky půdy, tak sledovat jejich vývoj, to znamená různé návrhy zákonů předtím, ještě než se předkládají do parlamentu, sledovat ten průběh, připomínkovat, podávat k tomu stanoviska. Zkrátka hlídat si celý ten proces vývoje zákonů, popřípadě vyhlášek a dalších věcí, které můžou vlastníky půdy omezit nebo zasahují do jejich práv. Druhá věc, co jsem považoval za velmi nutné, tak protože koluje tady velká řada mýtů, tak to bylo jako podstatné tyto mýty vyvracet. A vyvracet je ne tím způsobem, že když někdo něco prohlásí, tak mu oponovat, ale oponovat tvrdými fakty a čísly. I z tohoto důvodu jsem měl takovou myšlenku, že je potřeba jednak se vrátit k tomu základu a vůbec dokumentovat, protože často byla nastavována otázka, kolik zemědělské půdy v České republice ubývá. Každý s tímto číslem, řekl bych, operoval prostě podle svého, podle svých potřeb a zájmů, které potřeboval prosadit, takže jsem napsal některé články, které osvětlují vlastně to, co se vlastně se zemědělskou půdou tady v republice děje. Dokonce jsem udělal i takový jednoduchý web, aby si každý dokázal uvědomit nebo se zorientovat, kolik zemědělské půdy v České republice skutečně za rok ubývá. Jak je to web? Je to jednoduchý web Ubývá půda. Pokud si zadáte ubývapůda.cz, tak tam uvidíte, je to takový jednoduchý počítadlo, je tam i popsána filozofie toho výpočtu plus nějaké povídání, vlastně co je půda, jak by se s ním mělo zacházet a jakou má hodnotu. Takže taková osvěta? Je to osvěta, to mi připadalo jako velice důležitý, prostě udělat tu základní osvětu, aby vlastníci půdy byli informováni, dokázali, když někdo vykládá některá fakta jako hotový, tak aby si dokázali najít, aby jsme jim poskytli informační zdroje, aby se dokázali prostě zorientovat, jak to tedy skutečně je, jestli to, co někdo tvrdí, jestli je pravda. Mm-hmm. Je to teda na tvrdých datech. Co se týče toho webu, tak tam je to vcelku jednoduchý výpočet, kde používám ročenky, které vydává katastrální úřad, každý rok vydává ročenku, kde uvádí přehledy změn v jednotlivých kategoriích, to znamená, jak to vypadá, ubylo, přibylo lesů, zemědělské půdy ubylo. A na tomto webu můžete vidět, jaká je dynamika úbytku zemědělské půdy. Často se stávalo to, že jsem tady zaslech, jak ze strany zástupců zemědělských svazů agrární komory i novinářů, kteří nebyli informováni, že dochází k tomu, že nám tady ubývá, já nevím, 3,5 tisíce hektarů orné půdy ročně a ta je zastavována, což samozřejmě není pravda. Zastavována je pouze malá část toho. Takže to jsem měl zapotřebí se k tomu vyjádřit, jak to s tou půdou skutečně je, že sice nám ano ubývá zemědělská půda, ale ta dynamika ubytku se snižuje. Ubývá stále méně zemědělské půdy a těch důvodů, od těch by se dalo hovořit samozřejmě obsáhle, ale jenom na tu základní orientaci ano, ubývá nám něco přes 3000 hektarů zemědělské půdy ročně, ale ne všechna je zastavovaná, je to zlomek z toho, asi desetina z toho. Jsou to údaje, které může si každý dohledat a tak to jsem měl za důležité tady toto vysvětlit. No tak samozřejmě pro nás, pro vlastníky půdy České republice je to dobrá zpráva, protože jsme upozorňovali celou dobu, že vývoj, který je takto nastartován, nemůže dopadnout jinak, než že ten ústavní soud, pokud
pokud teda na to nahlíží opravdu nějakým zdravým způsobem, tak musí konstatovat, že to je v rozporu s ústavním pořádkem Slovenské republiky. A tak k tomu i došlo. A ty důvody, protože tady u nás byly naprosto stejné snahy regulovat to, ať způsobem tím, že se dlouhou dobu zájmové skupiny tlačily předkupní právo, snažili se protlačit přes parlament, dále jsou tam snahy o nějakou regulaci informační povinnosti, která není nic jiného než jiný způsob omezení. Na té informační povinnosti vypadá, že není nic špatného, ale tak, jak byla zpočátku prezentována a byla tam snaha i prosadit, tak to byl natolik administrativně náročný proces, který by byl tak byrokraticky jaksi komplikovaný, že ten vlastník de facto by se dostal do takového kolotoče a stejně by byl omezen ve svobodném nakládání s tou půdou. A navíc samozřejmě protistrana to reaguje tím, že se snaží to nějak ty podmínky změkčovat. Nyní naprosto poslední aktivita, která je, tak je snaha zavést jistý druh informační povinnosti prostřednictvím změny zákona o půdě. To jste si možná všimli. Vlastníci půdy se k tomu vyjádřili okamžitě, protože tak, jak je to prezentováno, tak aby bylo jasno, tak je tam uvedeno, že vlastník půdy, pokud vůbec začne přemýšlet o tom, že by půdu prodal, tak o tom nesmí s nikým mluvit, musí začít držet bobříka mlčení během 30 dnů a musí informovat nejdříve svého pachtýře a 30 dní tady tuto informaci musí držet v tajnosti. Což je zvláštní, protože toto podle mě, jestliže se někdo prosazuje informační povinnost, takže to můžu říct jenom pachtýřovi, tajně prakticky. To mi nepřipadá jako informační povinnost. Mi to připadá jako bobřík mlčení a takový pokus po tajmu někde něco, aby se ten vlastník nedozvěděl, jaká je, aby teda byl vydán tomu pachtýři, pokud není dobře informován, aby se nedozvěděl, jaká je skutečná hodnota půdy a aby ten pachtýř zase získal výhodu oproti ostatním účastníkům i dalším zemědělcům, kteří prostě nemají to štěstí a v daném katastru nemají takovou pachtovou držbu, že? Tak tím by byli znevýhodněni. Program Pestrá krajina je to, co my říkáme už dávno, že je potřeba, aby ta krajina se vracela zase do toho původního stavu, aby ti, kdo v ní mají zájem hospodařit, aby sami mohli rozhodovat, jak ta krajina bude vypadat. Protože vraťme se zpět, před 100 lety naši dědové neměli žádné ministerstvo, které by jim nařizovalo, jak mají být velké, které lány, kde, jakou plodinu mají pěstovat. A oni to dokázali přirozeně, protože s tou krajinou prostě ji znali a věděli, kde, co, jak mají dělat. A ten program Pestrá krajina podle nás zase, sice trošku jako okliko, ale zase se vrací k té původní myšlence, že pokud někdo si myslí, že někde něco narýsuje od ministerského stolu, že ta krajina pak bude v pořádku nějakou vyhláškou, tak to samozřejmě není pravda. Ten základ je, že se musí změnit vlastně to základní nahlížení na půdu. Půda na půdu je prostě u nás stále nahlíženo jako na jeden z výrobních prostředků. Že? A to samozřejmě není pravda. To je zatím většinový pohled. A Asociace soukromého zemědělství tady tímto programem vlastně upozorňuje, že to tak není a že to jde i jinak, což my vítáme.